Tak dneska se podíváme na egyptské svatby. Věřím, že spousta z vás se třeba egyptských svateb i zúčastnila, ale pochopit princip egyptských svateb není úplně tak jednoduchý. Můžu vám osobně říct, že když jsem poprvé přijela do Egypta, tak i pro mě to bylo velice, velice komplikované, ale jelikož já jsem měla svatby v Egyptě a záměrně říkám svatby, ne svatbu, tak jsem potom ten princip samozřejmě pochopila, všemu nakonec porozuměla. Takže dneska vám to chci říct a doufám, že tomu taky porozumíte. Ale je to opravdu úplně odlišný svět od toho našeho. For the first time of my life, I know who I am. My heart belongs to no one but Egypt. It's because of their poetry of life and freedom. Egypťané mají celkem 3 svatby. Ta první jsou vlastně jakoby zásnuby a nazývá se El Fatiha. Ta druhá svatba je skutečně svatba a nazývá se Kat El Kitab. A třetí svatba už je svatba takovou, jako známe my v Evropě nebo v Česku. Ale všechny svatby mají svůj řád a systém. Takže jdeme od začátku. Máme nevěstu a máme ženicha, ano? To, že ženich musí jít nejdřív požádat o ruku nevěsty, to trošku dneska přeskočím, protože to myslím, že bylo na jedno celé video. Ale chodí to tak, že ten ženich musí opravdu požádat otce nevěsty o ruku a maminku, ale otec je samozřejmě na prvním místě tady v tom. A potom se domluví různý podmínky, z jakých podmínek se můžou vzít a jestli s tím vůbec rodiče souhlasí. Z její i z jeho strany musí, ta dvě rodiny s tím prostě musí souhlasit. Pokud by nesouhlasili, tak svatba prakticky není možná podle egyptských tradic. Podle islámských samozřejmě ano, ale jak už jsem vám řekla v minulém videu, ne vždycky Egypt jde v ruku v ruce s islámem, ano? Takže podle egyptských tradic by to jinak nešlo. Máme příklad, že všichni se vším naprosto souhlasí a chystá se tedy první svatba nebo první zásnuby El Fatiha. Proč se vlastně tyto zásnuby jmenují El Fatiha? Protože na těchto zásnubách se vlastně čte první sura z Koránu, která se nazývá El Fatiha. A čte se proto, aby jejich budoucí manželství bylo úspěšné, takže vlastně zahrnují Boha do toho. Nicméně, jak takové zásnuby tedy konkrétně vypadají? Tak, máme dvě možnosti. Buď to se zásnuby slaví doma u nevěsty doma, to je pravidlo, vždycky je to u nevěsty doma. A nebo druhá možnost, můžete zásnuby oslavit v jakési takové hale pro svatby, které jsou tady v Egyptě prakticky všude, na každém rohu. Ale teď je to otázka, věřím, že otázka peněz. Pokud máte hodně peněz, jste bohatí takzvaně, tak ano, můžete si zásnuby udělat v takové hale. Pokud však peníze nemáte, tak samozřejmě zásnuby budou doma. Já jsem byla na obou verzích, opravdu, ale myslím si, že doma to má takovou větší atmosféru, ty zásnuby. Ano, mluvím jenom pouze o zásnubách, ale opravdu záleží na každém, kdo si co vybere. Nevěsta samozřejmě v tento den musí být naprosto krásná a dokonalá. A egyptianky vlastně se připraví na tento den celý jejich život, takže opravdu si tento den naplno užívají. Opravdu u nich tento den musí být dokonalý, takže jejich vlasy, jejich pleť, jejich i celkově tělo, i šaty musí být naprosto všechno perfektní. Tak a šaty? Ano. Skutečně na zásnubách mají, řekněme, plesové šaty různých barev. Na barvě opravdu nezáleží, ta si nevěsta vybírá jakoukoliv barvu chce. Viděla jsem i zásnuby, kde neměla vyloženě šaty, ale měla kostýmek. Ale to už je opravdu výjimečný, pořád se tu drží taková tradice, že má prostě šaty, opravdu plesové šaty. No a mimo nevěsty je samozřejmě, že Egypťané milují jídlo a milují slavit, takže musíme připravit spoustu jídla. Takové tradiční, alespoň v Alexandrii, ano, opravdu nevím, jak je to v jiných městech, takže budu opět mluvit z Alexandrii, ale tady připravujeme prakticky sandviče, kde je s masem, většinou je to kofta, a nebo nějaký kuřecí maso, takže vlastně jakoby karbonátky nebo nějaký kuřecí maso, řekněme.
A potom nesmí chybět chipsy, nesmí chybět juicy, protože tady se nepodávají alkoholické nápoje a místo toho se prostě podávají juicy normálně v krabičkách, jako my to máme v Česku pro děti. Tak takový juicy se tu podávají naprosto pro všechny lidi. Nesmí chybět i něco sladkého. Nějaký sladký zákusek tu vždycky musí být připraven. Jídlo máme hotové, nevěstu máme taky hotovou a teď už zbývá nic jiného, než čekat, až dorazí ženich. S tím čekáním je to taky opravdu vtipný, protože většinou se svatby v Egyptě slaví po západu slunce. A řekněme, že tedy ženich slíbí, že přijede v 7 hodin večer, ale většinou se čeká. Takový zpoždění je třeba okolo 2 hodin, to je naprosto v normě. Nicméně, když ženich přijede, tak samozřejmě přijede i s celou jeho rodinou a samozřejmě rodina nevěsty taky nesmí chybět, takže všichni rodiny se prostě sejdou u nevěsty doma. Nebo v té hale, jak už jsme zmínili. Teď oslava začne, je to velice jednoduchý, řekněme, že doprostřed místnosti se umístí dvě židle, jednu pro nevěstu, druhou pro ženicha, oni se tam tedy posadí a pak všichni tedy čtou z toho Koránu tu první suru Al-Fatha. Jakmile se tedy dočte, teď přichází ta nejdůležitější část. Ženich navléká nevěstě zlato. Většinou jsou to prstínky, či náramek, řetízek nebo náušnice. Kolik zlata má nevěsta, to záleží na předchozí domluvě, ještě než zásnuby vůbec proběhnou. Jak jsem vám říkala, že se ženich domluvá s otcem, tak právě se domluvají i o těchto věcech. Kolik ten otec požaduje pro svou dceru zlata a tak dále. Takže to opravdu záleží na domově. A takový průměr je, že většinou ženich přináší 2 prstínky a 1 náramek a 1 řetízek. To je taková ta střední zlatá cesta. Poté se všichni bohatě najedí, občerství, popovídají si a zásnuby tímhletím skončily. V této chvíli ženich může přijít do domu té nevěsty, kdykoliv ono chce a může si s ním popovídat, můžou komunikovat, ale musí být přítomný někdo z nevěstkyny rodiny, aby se nic špatného nestalo. Tak, to jsou zásnuby. Potom jdeme na druhou svatbu, která se nazývá Kat al-Kitab. Co to teda vlastně je? To překladu to znamená psaní knihy, opravdu doslovný překlad. A znamená to, že se tedy opravdu podepisuje oddací list. Nebo že se opravdu skutečně vezmou, ale tak jakoby trošku oficiálně. Teď vám to vysvětlím. Opravdu tento den se přichystá svatba tak, jakou my známe třeba v Česku, se vší parádou a většinou tohle už není doma, ale většinou tohle už je právě v té veliké hale. Dokonce já jsem kdysi nahrála takovouhle svatbu právě v hale, můžete se podívat, nám odkaz tady bude někde. Určitě to stojí za to vidět, protože je to opravdu strašně krásný. Účastní už nejenom blízcí příbuzní, ale i vzdálení příbuzní a opravdu, jak jsem říkala, egyptská rodina může obsahovat 100 členů, možná i víc. Takže jsou to opravdu velikánské svatby a nepočítám ještě třeba kamarádi a ostatní lidi. Ale opravdu můžete pozvat, koho chcete v Egyptě. To není opravdu omezený ničím. Takže na této svatbě Al-Kat Kitab nevěsta má opravdu jakoby šaty, svatební šaty, akorát, že ne bílý. Prostě v jiný barvě, ale nesmí být bílá. Nebo respektive by mohla, ale egyptské tradice to tak nemají, prostě mají jinou barvu, ne bílou. Tak a slaví se to úplně stejně jako klasická svatba, mají velikánský dort, mají spoustu občerstvení, mají spoustu pití, tancuje se, zpívá prakticky od večera až do rána, zase opět je to po západu slunce až třeba do 12, do 1 do rána, ano. Takhle se ty egyptské svatby slaví. A hlavní je teda to, že potom v průběhu procesu té svatby se teda podepisuje opravdu oddací list, kde si teda podepíšou, že se skutečně vzali, že jsou to skutečně už manželé. A od této chvíle jsou opravdu manželé. Což v egyptském příkladu znamená, že spolu můžou trávit čas už bez doprovodu kohokoliv jiného. Můžou spolu chodit ven, do restaurace, do kina, můžou se scházet doma, prostě jakkoliv oni budou chtít a musí se poznávat. A opět i na této svatbě ženich dává nevěstě další zlato a většinou to tak, že jsem zapomněla říct, že u zásnub se ženě navléká prsten na pravou ruku a v této svatbě ten ženich přehazuje z pravé ruky na levou ruku ten zásnubní prsten.
tak to bys měli druhou svatbu a teď ještě rychle se pojďme podívat na tu poslední svatbu, která je asi ta nejdůležitější. Ani myslím, že nemá nějaký zvláštní jméno, ale je to prostě poslední svatba a na této svatbě má nevěsta už nádherné bílé šaty jako princezna. Egypťanky se to opravdu potrpí, že mají opravdu velikánský roby, opravdu hodně nadýchaný, opravdu, aby vypadala jako skutečně princezna. Tak průběh svatby je naprosto stejný jako u té předchozí svatby. Zase je to ve velké hale. A teda ještě zmíním, že třeba pro lidi, kteří nemají peníze a nemůžou si dovolit mít takovou svatbu v hale, takovou luxusní svatbu, tak můžou udělat, že budou mít obřad v mešitě. Nebo nemusí to být ani otázka peněz, může to být i otázka víry, že některý lidé preferují mít svatbu v mešitě. V mešitě, kde je to naprosto tedy zdarma, ano. Ale průběh je opravdu stejný. A kolikrát i třeba na té poslední svatbě si objednávají lidi, kteří udělají nějaké představení, třeba břeční tanečky se dávám příklad, anebo představení, kde třeba muži tancují a chovají se jako ve starověkém Egyptě. Těch témat může být opravdu spoustu. Takže se opravdu slaví se vším parádou a upozorňuji, že matky z obou stran většinou na těchto svatbách opravdu strašně brečí a strašně říkají, jak jsou z toho smutní, místo aby se radovali, ale jsou smutní z toho, že právě ztrácí dceru nebo syna. A když oslava skončí, tak ženich vlastně vezme nevěstu, většinou to k sobě do auta, a olíždějí už vlastně do svého připraveného bytu. A potom tedy svatební noc prakticky trvá 7 dní. A neboli novomanželé spolu stráví skutečně zavřený v tom jednom bytě 7 dní v kuse. A upozorňuji, že třeba nevěsta ani neuklízí, ani nevaří. Opravdu se jim donáší jídlo. Každý člen z té nevěstné rodiny většinou také, že jí vaří jídlo a přináší, aby se mohli občerstvit, aby si mohli užívat. A proč je to 7 dní? Má to dva důvody. Ten první je z legendy, vlastně ze starověkého Egypta, kde vlastně jeden bratr zabil druhého bratra a jeho manželka ho potom hledala po celém Egyptě 7 dní. Protože je to opravdu velký příběh lásky, to vám už tak můžu povědět ten celý příběh někdy jindy, celou legendu. Ale protože jí to trvalo 7 dní a po těch 7 dnech ho přivedla k životu a počali spolu syna, tak proto se tahle tradice traduje až do dnešní doby. Tak a ta druhá pointa je, že samozřejmě jsem vám řekla, že do svatby tady neexistuje, že by lidé spolu něco měli intimně. A 7 dní je to z toho důvodu, protože ta nevěsta samozřejmě je pana. 7 dní může trvat, než se vlastně takzvaně prolomí panenská lana. Tak z toho důvodu je to 7 dní. Někteří Egypťané však si to prodlužují třeba i na měsíc, taky se stalo. To opravdu záleží, ale někdo to nemá méně než 7 dnů. Skutečně je tady takováhle tradice. Ještě vám teda chci říct, jak je to časově mezi vlastně zástupbami a první a druhou svatbou. Není to opravdu, že by to bylo hned jedna za druhou, vůbec ne. Naopak třeba a ta vzdálenost mezi těma svatbami může být třeba 5 měsíců, rok, 5 let taky. Opravdu záleží na každém člověku, ale většinou je tady problém, že mezi první a druhou svatbou se vlastně připravuje právě ten byt a tady lidi nežijou v pronájmu, ale většinou ty byty kupujou. Kupujou a opravdu připravujou pro tu nevěstu, aby bylo všechno dokonale zařízený, aby se potom už prakticky ta nevěsta mohla přestěhovat z domu svého otce do jejich nového domu a mohla začít takhle jakoby pohodlně a jednoduše nový život. To si myslím, že mi opravdu docela dobře a hezky zařízený. A tý holce to musím říct ulehčí hodně, hodně práce. Takže to si myslím, že mají opravdu hezký. Tak já doufám, že se vám ty svatby tak nějak v kostce popsala. Opravdu bychom o tom mohli mluvit hodiny a hodiny, protože je to opravdu veliký proces. Ale tak v té kostce doufám, že vám je to už teďko jasné. A na první svatbě vám můžu říct, že jsem měla růžový šaty, které jsem měla půjčený. A na mojí teda poslední svatbě jsem měla bílé šaty. A taky krásný, tak jako pro princeznu. Akorát s tím, že já jsem obě dvě svatby měla ve stejné mešitě, ale nebylo to z finančních důvodů u mě. Bylo to právě z toho důvodu, že já jsem chtěla mít opravdu
svatbu podle islámských tradic. Což bylo půl na půl, půl podle islámských, půl podle egyptských, ale bylo to opravdu strašně krásný země. A nelituju toho, a kdyby si opravdu měla vybrat mezi egyptskou a českou svatbou, tak si vždycky vyberu egyptskou, jednoznačně. Takže moc děkuji za sklédnutí tohoto videa a budu se na vás těšit příště.